Ahoj lidi! Ahoj lidi! Přejeme krásný sobotní den. Jo. My pořád tak nějak lenošíme. Jo. Protože nemáme co jiného dělat, hlavně nemůžeme. Máme pořád klid doma, musíme být v klidu. Jinak bychom už docela zmatkovali. Protože už se blíží Vánoce a už bych tady šívala, že nemám vánoční klid a všechno naklizený a tenhle rok to nějak neřeším. Ale dneska budeme dělat nějaký těsto na cukroví. A když si zahrám tu kočku kávu. Potom si zahrám. Dneska uděláme nějaký těsto na cukroví, abyste zítra mohli něco upíct. Budete píct vy. Jo. Budete mi pomáhat. Budete mi pomáhat. No ale dneska máme, co máme dneska? Pondělí. Ne, dneska máme sobotu. Sobota. Ale co jsme se rozhodli, že dneska budeme mít? Filmový večer a budeme mít pizzu. Dneska si uděláme takový filmový večer. A ještě máme hry. No, protože občas takovýhle filmový večer děláme, takže si objednáme pizzu. Jo, budeme mít slaninovou, sírovou. S kebabem. No, tři pici si objednám. Takže si uděláme takovou pohodičku dneska. Děláme si ještě popcorn k tomu. A pustíme si něco vánočního. Asi sám doma si pustíme. Na to koukáme, že vždycky. No a když máme filmový večer, tak koukáme na Harry Pottera. No a co by mohl Kubina jinýho dělat? Že jo? Co pak děláš? Hra se mi to vyplíná. Tak to je asi znamení, že bys měl skončit. Ne. A nepojď si sama zahrát dolů. Double. Co? Tak mám jí hra jenom ze Sofie. Ne. Se k nám pak přidáš. Musím ještě udělat ten oběd. Jo. Dneska jíme celý den zdravě. Smažák a hranolky k obědu a k večeři pizza. Samý zdravý jídlo, viď? Jo, samý. Tak já se jdu podívat za tou Sofií. Jo. Ty si zase zahraj. Pak se budeš učit básničky. Jo? No. Jo? Šest básniček se musíš naučit. Ne. No. Tak já jdu, jo? Tak zatím hraj. Já se jdu podívat za tou Sofií. Co se schválně dělá? Jsi při něčem na čapu třeba. Už tě vidím. Sofie, co tady lompačíš? Co? Dneska je venku taková tma, že musíme svítit, veď. Hele, zahrajeme si tu hru. Jo, já všichni jakou. A co si zahrajeme? Ukaž mi, co tady máme za hry, co jsme si vydali. Double. A kočku Karu. Kočku Karu, no tak. To se hraje tak, že si dáš na zem síl, dáš tam myšku no. A házíš kostkou, máš tam, a když budeš házet kostkou, no. Tak si myš dáš pryč, takhle. No, a nesmí kočka chytit, jo? A když ti padne kočka, no. Musíš jí koho chytit, a ten ostatní, který má myšku, musí bych ho ucuknout. Tak to si pak zahráme s Kubinou. A ještě máme a se mnou taky. No. A ještě, když ti padne myš, tak to dáš do jímu kamádovi. Jo. A nic neděláš. Hmm. A ten, který ucukne sám, tak musí nikomu dát život. A Sofie, ukáž nám, jaký jsi včera dostala nový sponky do vlasu. Jednu máš už ve vlasech, viď? Ukáž, počkej, já se kouknu. Počkej, nesmíš se zahýbat. Teď to vidím. Tak jednorožec, viď? No, tak ukáž ostatní. Tady to. Ukáž mi to. To ti včera přišel balíček, viď? Jo. Až, mami. Nedrkej mi. Mami. No. A ještě až, co? Ještě mám tohle, koukejte, tak je to... Gumičky, no. A koukejte, je to tam duhový. Máš gumičky nový. Já mám ten na vlasech s červenou a modrou. No, tak jo. Tak teď si zahrajeme, co?
Double. Až přijde Kubina, tak si s ním zahrajeme tu kočku Karlu, aby nás bylo víc. On teď hraje nahoře. Jo? Tak jdem na to. My už tady máme připravenou hru. Máme, ukažme Sofii tu krabičku. Jenom tam tu druhou. No, ukažme to. Máme tady Double Harryho Pottera. To jste dostali minulý rok nebo předtím k Vánocům? Asi k Vánocům. No, od Ježíška, viď? Tak jo, tak jdem hrát, Sofí. To já nevím, jestli to... Tak co tam je? Kamen! No, vidíš, ty sám vyhraješ ještě. Tak, tady to. To je nějaký erb. Tak, můžem dál. No, nestíhám vůbec koukat. Ježíš, co tam je? Máš tam něco. Nekoukej na moje, koukej si na svojí. Ruby na mě kouká, mě hypnotizuje. Toto je, ale nevím, jak se to říká. No, dobře, tak si to vem, tak když nevíš, jak se to říká. Tak. Kousací kniha. Kousací kniha. Hele, než vyhraješ. Co? Tak, co to je tady to? Jaký ingoust. Vidím. Ingoust, tak. Hurá. Tě nenechám takhle, chce vyhrát. Máš jamci a já jich mám. No. Tak co tam je dal? Se aspoň procvičíš paměť pěkně. Vláček. Takový vláček. Tady vláček. Jo, dobře, tak si to vem. No, já tady mám nějakou tuhle čarodějnici. To není čarodějnice. A co to je? Je? To je čarodějnice nějaká. Tak, můžeš koukat. Hagrida. Vidím. No, tady je, vidíš? Hagrid. Sofie, koukej, nebo vyhraju. Tak. Harry Potter. Hele. No, já ho viděla první. Tak, hledej. Poslední kartička, co tam je? Máš jo? Máš. Je, tak to jsem zvědavá, kdo teda vyhrál. Tak počkej, já si spočítám první, jo? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Tak já mám 28, jo? A ty máš jeden. Ne, já si to spočítám. No tak to jsem zvedala, jak to spočítáš teda. Tak. Šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, dvacet tři, dvacet čtyři, dvacet pět a dvacet šest. Tak ty máš 26 a já měla 28. Takže jsem vyhrála. No, já jsem vyhrála o dva. Ale tak to nevadí. Gratuluju. Byla to super hra. Kočku Karlu si Sofii zahrám až po obědě, jo? Už máme hlad. No hele, tak tady teď můžeš potrénovat sama. Jo? Jestli to uvidíš, zamíchej si to. A já jdu vařit oběd. Jo? Tak se Sofii pust do oběda. Jsem se těšila na ten smažák. Ruby může koukat, jo? Kubino, pojď na oběd, pojď. Ty slávisto. Já jsem zase kočka. Ty jsi kočka, no. Ale takový příbor do ruky a jes.
A pak se zahrajeme kočku kávu. Jo, to tady trošku uklidím a zahrajeme si, jo? Snad budu kočka dneska. Myslíš, že vyhraješ, jo? Aby jsem tě pochytala. Jo, no neboj. Ty pohláš určitě. Já si určitě, dám pozor. Určitě, až tě chytnu, až budeš mít poslední život, tak tě chytnu a budeš mít pak nula životu, nula. Ježiš, to mi neuděláš přece, ne? Ne. Jo. Jo. No uvidíme, kdo vyhraje, jo? Já. Teď si dejte ten uvidíme. Sýr. Uvidíme. Se taky najím, no. To je smažák, ne? No jasně, ale to sýr. To se říká smažený sýr, smažák. Hmm. Tak se říká anglicky smažený sýr. No, můžeš to naučit ve škole. Smej se. Aha, jasně. Tak dobrou chuť. Máme smažáky výbor. Tak my si teď zahrajeme konečně tu kočku Karlu. Tady máme kočku, to je koska. Tak dávejte pozor, jo? Co tam bude? Počkej. Je, já jsem to nestihla. No, ale měla jsem kočku, tak jsem mohla chytat. Mami, on je menší, to je menší. Takhle. On je menší, to je menší. Co vyhraje se to dokola? Tak, dejte si tam... Dejte si tam myši. Tak, počkej. Co tam je? A myš. Tak nic, tak Kubina. Tak já tam dám myš. Jsem teda zrovna. No nekoukej, švindluj. Myš, nic, Sofie. Tohle je hrozně. Tohle je strašně super hra, že jo, děti. Jo. Strašná sranda. Myš. Tak mi tady. Já si dám pryč myšku. Ale já nemám rád sýr. Hele, ty jsi ušuchný. Ježiš. Tak hraje ještě jednou. Ale musíš chytit, musíš jít i na Kubu. No, tak jako myslíš, že já jsem tak rychlá. S tím mobilem. No. Ale už mi dvakrát padla kočka. A nic, tak můžeš tam dám myšku. Nic. Tak se přijde. Mami, on mi to dělá na moji myšku. No, tak Kubino půjde. Já jsem to dělal. Tak, Sofie, hraj. Až přijde pizza. Sofie, hraj, prosím tě už. No, tak nic. Tak my to tady dohrajeme hezky v klidu. To je nekonečná hra, ale. Není, musí ti jen padnout. No. A musíš někoho chytit, že jo? Ale když někoho chytneš, tam ještě tak máš život dobrý. Jasně. Mami, opravdu chytáš mě. A ty je ubyt. No jo, tak hrajeme. Tak já už jsem bohužel prohrála. Myš, no, tak ještě jednou. Tak bylo to tak na půl. Myška. Já mám 7 životů. Tak, dej si tam myš. Na půl, na půl. Tak, házej znova. No. Ale ještě kají psi venku, kdyby přijala pizza. Uvidíme. Oni zazvoní nebo zavolají. Myš? Počkej, Kubino, pojď hrát. Já taky. Ne, pojďte zpátky. Ach jo. No, hra je to pěkná. Takováhle kočka je tam. Myši jsou na sýru a ten, kdo bude mít nejvíc životů, tak ten vyhraje. Jo, asi jdou na procházku, viď? Prosím tě, nikdo tady nebyl, jo, tak... Kdo teď hraje? No já. Tak hraje? Když jsem... Já když si s tím neházel, tak nekecej. Neboj.
Super. Vlastně si dělal srandu. Jo. Tak Sofie, ale soustřed se, jo? Jo. Jestli tam myš. Jo! Ale ne. Ucukla. Musíš jí držet. Ale chytil jsem jí. A musíš jí držet. A on nemohnul se. Sofie, to je dobrý, prosím tě. Tak jí to vrať, prosím tě, ona ucukla. Tak jo. Jo? Hm, tak můžete pokračovat. Jo. Za kdo vyhraje. No tak znova. Už po desátý den. No protože to je na tom koberci, víš. Myška. Myška. Tak si to dohrajte, já si jdu na chvíli odpočinout. Ne. Jo. My jsme dohráli kočku Karlu a už nám začíná filmový večer. Já jsem si tady udělala ještě kafe, latečko. A už nám přišla pizza. Sofie, už tady máme pizzu. Přišly nám tři. Tady máme slaninovou. Tady máme s kebabem. A ježiš, to nechce držet. No a tady měla být sírová, ale asi to trošku popletli a dali nám šunka sýr. Jo, Sofie, potichu. Nekněme, jakou si dáš, Sofie, pizzu? Já co? Všechny tři? A co ty, Kubno? Kde seš? Ale tak jdem si pustit ten film. Jo. Tak si nám dáme. Všechny si dám, všechny s tím. Dáme si tu pizzu a tady máme už i popcorn. Udělaný. No my už se koukáme na film. Jo. Sám doma. Na Kevina. No tak už říkal, pizza, pizza a koukněte lidi, máme pizzu. Máme pizzu, no. Ale s tím bílým to je dobrý, koukejte, jak tam mám bílý. Tak no, to je se smetanou, akorát, že jsem chtěla všechny tři pici a oni to úplně celý popletli. Ale stejně to bylo, když je... Jo, tak jasně, no. To je dobrý. Jsi nacpem břicha, veď. No. Dělají dobře. Akorát jsem se těšila na tu sírovou, no a tak to nevadí, veď. Já stejně doba ochutnej. No, já tady mám tu... A můžeš ochutnat s kebabem. Ochutnej, já si dám, páš, jdem koznat. A je dobrá teda, Sofie, veď? Je. Tak my se budeme koukat na film. Následný to, posi. A budeme se koukat na film. Budeme mít pohodičku, veď, zakončení zbytek dne a budeme takhle nošit. Si dám kafé, který jsem si uvařila, kávaru, veď. A budeme koukat, co ten Kevin zase vyvede. No, tak to je pro dnešek asi všechno. Ty těsta na pizzu, nebo na pizzu, na cukroví jsem ani nestihla. Takže udělám zítra. A dojíme si pizzu a budeme koukat. Tak se všichni mějte. A zase někdy příště. Ahoj. Ahoj.